V tomto krátkém videu vám představíme dámské elektrokolo Velvet Line Forever, které je ideálním kolem pro výlety na zpevněných cestách i do lehčího terénu. V tomto krátkém videu vám jenom lehce představíme toto dámské elektrokolo. Podrobnější recenzi si můžete přečíst na webu cyklotury.cz. Toto elektrokolo je vybaveno kvalitním středovým motorem. Tento motor má označení Pafang Max Drive s výkonem 250 W. Hnedka nad motorem je pak umístěna také velmi kvalitní baterie. Elektromotor Pafang Max Drive má celkem 5 asistencí. Tento elektromotor můžete zapnout pomocí tlačítka, které je umístěno na levé straně řídítek. Když toto tlačítko stisknete, tak se vám spustí LCD display. A pokud budete chtít přidat asistenci elektromotoru, pak stačí plusovým tlačítkem přidávat postupně všechny asistence. Pokud budete chtít jet bez elektromotoru, stačí pak tlačítkem minusovým všechny asistence znovu vypnout a jedete pěkně bez elektromotoru. Toto kvalitní elektrokolo Velvet Line Forever pořídíte za cenu 48 000 korun. Podrobnější informace se dozvíte na webu cyklotury.cz.